Svobodný vysílač CS uvádí četbu na pokračování. Gunnar Jasemin Valčiová, Arab Boy. Z německého originálu přeložila a namluvila Jitka Zajícová. Megachecker. Jejich nahrávka z mobilu byla jedním z nejžádanějších videozáznamů v síti. V Neukölnu a Kreuzbergu, ve Weddingu a čtvrti Schöneberg viděli ten film všichni. Rashid píchou málem puknul. Sylvia se sebou nechala dělat všechno. Sex s ním měli všichni tři. Teď seděli společně u Mahmuda v internetkafé a rozesílali video do celého světa. Schromáždila se kolem nich banda šmíráků, každý chtěl vidět porno zadarmo. Nádhera, ta děvka kouke jak kňučí, pořád nemá dost. Hej člověče, ta musí být už úplně vydřená. Každý si přidal svůj komentář. Poskakovali jako zdivočelé opice, postrkovali se a šlapali si po nohách, aby byli co nejblíže u obrazovky. Rashid se nedal rušit. Soustředil se na loadování jednotlivých klipů do sítě a přitom čas od času poživačně potáhl z vodní dýmky. Ve vzduchu visela jablečná vůně tabáku a nedávno položené podlahy z PVC. Místností se vznášely obláčky kouře jako závoj. Když se najednou rozletěly dveře a závan čerstvého vzduchu všechny pachy rozehnal. Do kavárny vstoupil vysoký muž s loknami po ramena, v koženém kabátě po kolena, venku předl motor BMW 5. Rashide, pojď sem, poručil muž s hrozivým pohledem. Ostatní mu dělali místo. Najednou byli úplně tiše jako bázliví psi. Chovali se nejistě a neodváželi se mužovi ani podívat do očí. Abid měl respekt. Ve vzduchu viselo podivné napětí, všichni očekávali Rashidovu reakci. Ta byla překvapivě ležérní. V očích chlapce se zračil obdiv, ano, dokonce závist. Hned za tebou přijdu do auta, ujistil ho Rashid a ještě několikrát hekticky kliknul na počítač. Každý z těch kluků by chtěl být Abidovým přítelem. Každý by chtěl, aby ho Abid pozdravil. Aby mohl jezdit v jeho velkém bouráku nebo pro něho pracovat. Pouhá myšlenka na to rozbušila malá, prázdná srdce většiny arabských kluků ze čtvrtě. S Abidem by měl život snad nějaký smysl. Abid byl jedním z nejvíce obávaných Libanonců ve čtvrti. Provozoval dva bordely v Berlíně, byl vlivným mužem v prostředí nevěstinců a vymahačů výpalného a drogové scény. Jeho rodina, která čítala 9 bratrů a 2 úplně zahalené sestry, byla nechválně známá. Rashida doporučili Abidovi už svého času bratři Amarovi. Znali se z uprchlického domu v Kopfově ulici. Abid byl megačekr. To bylo mezi kluky označení pro obzvlášť super typ chlapa, který všechno ví, každého zná a zároveň má autoritu, takže si může dělat s každým, co chce. Nejlepší výkon jako čekr podal v loni v létě, když se jeho dírka, jak říkal své dlouholeté milence Su, najednou hrozně rozlítila, že se chce Abid oženit se sestřenicí z Libanonu. Přitom ji Abid už před léty nalil čistého vína. Sice umí dobře kouřit, ale jeho ženou se nikdy nestane. To on svým rodičům nemůže a nechce udělat. K tomu ještě ten nešťastný fakt, že ji nepoznal jako panu, už to samo o sobě ho stálo velké přemáhání, aby si ji i přesto u sebe nechal a neposkytl ji dál svým kolegům, což prakticky bylo zvykle mezi sobě rovnými. Su, atraktivní a nepříliš chytrá dcera majitele kiosku, se tehdy rozhodla zaslepena nadšením a láskou žít po boku tohoto respektovaného arabského gangstra. Na sedadle spolujezdce v jeho obrovském autě si připadala v bílých lakovaných botách na vysokých podpacích a s imitací kabelky značky Gucci jako jedna z těch krásek hip-hopové scény. Pro Abida a jeho kumpány ale byla pouhou pusinkou z geta. Samoobslužný krám z masa a kostí, pro týpky se silnými hormonálními výkyvy a zlatými řetězy. Že kvůli Abidovým plánům na svatbu ze zoufalství brečela, křičela, demolovala nábytek a jednou si dokonce rozkrábala obličej,
To všechno Ávída od svatebních plánů neodradilo. V takových momentech mu připadala sůn na nejvýš zrušující. Přeci jen to není neškodná pepka, říkal si. A sůjným divokým výbuchům steku se musel jen smát, což ovšem sů vždycky rozhavilo do běla. Ty hajzle, myslela jsem si, že mě miluješ. Chodíš přeci pokaždý se mnou i k ženskému doktorovi na kontrolu, jestli dobře sedí tělísko. S očima nateklýma slzami a rozmazaným make-upem moc atraktivně nevypadá, pomyslel si Abby a podal jí kapesník, protože už nesnesl pohled na její ubrečený obličej. Taková super kočka, chovej se trochu způsobně, hezky se dej do pořádku a pak se pojedeme někam trochu projít. Tak horký to zase všechno není, baby. Chtěl jí trochu uklidnit. Hele, ta ode mě dostane jen moje děti, aby naše familie existovala dál. Dostane jen moje syny, jinak nic. Víš přece, že chci jen tebe, pusinko. Šeptal jí do ucha a zajel těžkou tlapou neohrabaně mezi její nohy, hubené jako párátka. Tentokrát se Alesu nechtěla uklidnit. Chtěla být víc než jen milenkou. Chtěla se stát matkou jeho dětí, ženou po jeho boku, která stojí společně s ostatními ženami z jeho příbuzenstva v šátku v kuchyni a připravuje jídlo svému muži. To byl její sen, ale teď pocítila v krátkém jasnozřivém okamžiku, že pro Ávída není nic jiného než chudá děvka. Jdu od tebe, ode dneška už nejsem tvoje přítelkyně, ošukej se sám. To byla její poslední slova, než si zbalila svoje věci a odešla z bytu, který pro ní Ávid původně pronajal, aby našla útěchu a pochopení u svého nejlepšího přítele Rolfa. Kdyby ten světlý okamžik trval jen o pár sekund déle, kdyby hledala ochranu u policie, ušetřila by Rolfovi dost nepříjemností. Ávid ji nechal jít, nezmlátil ji, to ještě nikdy neudělal. Bylo na čase ji nechat odejít, mladší kočičky už stály frontu, aby mu směli patřit. Dostat německé ženy bylo tak jednoduché, jako dostat cigarety z automatu, pomyslel si Abby. Jen s tím rozdílem, že automat někdy nefungoval, ale Němky se nezdráhaly téměř nikdy. Abby teď ovšem musel udělat to, co se sluší na muže jeho stavu, když ho opustí. To, co mu patří. Musel za to požadovat cenu, aby mohl před svými kumpány říci: ne vy chudáci, ona mě neopustila, já jsem ji prodal, už jsem ty šlapky měl stejně plný zuby. Konec celé historky byl ten, že Rolf skončil na jednotce intenzivní péče nedaleké nemocnice a jeho konto bylo přitaženo o 15 000 R. Vykoupil jsem sebe i tu děvku. To byla verze pro všechny ve čtvrti. Sů odvezli na psychiatrii a Ávid, bohatší o pár nových obdivovatelů, se oženil se svou sestřenicí. O 2 roky později už byl otcem 2 dětí. Hoď sebou, Rašíde, tlačil na něho Ávid. Nenech mě čekat, musím s tebou něco důležitýho domluvit. Jalach, jalach, dělej ty čuráku. Rašídovi tento nevadil. Z úst Ávida znělo toto pojmenování jako něžné jméno. Stál od stolu s počítačem, upravil si sněhobílé ponožky, do kterých narval konce kalhot značky Diesel a s vypnutou hrudí proběhl kolem kluků z kavárny Chat Café za Ávidem do jeho auta. Kyprá blondýna na sedadle spolujezdce, náhrada za Sů, se přesunula na Ávidovo znamení dozadu, aby udělala místo Rašídovi. Máš řidičák? Rašíd zakroutil hlavou. Ale jezdím tátovým autem i bez něho. Dobře, tak si bude dneška mým šoférem, budeš vozit holky a chránit je. Když nebude něco v pořádku, zavoláš okamžitě kolegu Abase, ale v žádném případě nevolej mě. Rozuměl jsi? Rašíd hekticky přitakal, nemohl odtrhnout oči od zpětného zrcátka. Tam sedí sladká kočička, pomyslel si, a brzo ji bude vozit městem a ještě za to dostane prachy. Neskutečná pohoda.
První týdny nedostaneš žádné peníze a pes si dá za autoškolu u Cháleda. Tak se dostaneš k řidičáku, jasný? Tady máš číslo na Abase. A teď můžeš jít. Všechno ostatní s tebou domluví on. Jestli to posereš, setkáme se znovu a pak budeš litovat, že tě tvá matka porodila. Opatruj se, jala. Teď patřil Rašíd ke klanu. I když nebyl s Ábidem pokrevně zpřízněn, cítil, že od tohoto dne patří k jeho rodině. Dokud neudělá žádnou chybu a jeho boss s ním bude spokojený, stojí pod jeho ochranou rukou a může si užívat privilegii člena organizované zločinecké bandy. Ábid byl jeho velkým příkladem. Muž, kterému se podařilo to dotáhnout z malého uprchlického kluka z Kopfovy ulice až na velkého bose prostituční scény, dělal už dlouho na Rašída silný dojem. Ábid byl hrdinou Kopfovy ulice, profík, protože dokázal přeměnit svoje kriminální nápady na slušné prachy a nemusí žít z ruky do huby jako většina ostatních. Rašíd vystoupil z auta, kolena se mu podlamovala vzrušením a radostí. Dnešní den mu nadělil opravdový job. Job, který sliboval vynést slávu a uznání. Běžel s rukama v kapsách ulici Karla Marxe kolem vetešnictví, mastných kiosků s kebaby a prodavači mobilů. Nejraději by celý svět objal. Byl šťastný a maloval si, co všechno si za ty prachy koupí. Obstará si pravé kožené pánské boty. K ním pullover od Karla Karlučiho, co nosí starší arabští kluci. A taky by si rád splnil jeden sen. Koupit si PlayStation s joystickem a veškerým vybavením, aby mohl jezdit automobilové závody jako Michael Schumacher. U Patyho stánku Bugatti Dön Paradise si dal malou oddechovou pauzu, dost dlouho běžel a potřeboval načerpat energii, aby mohl klukům u slince vylíčit setkání s Ábidem do nejmenšího detailu a se správnou hereckou improvizací. Okna malého stánku s kebabem byla skoro celá polepená reklamami a obrovskými tabulemi s levnými nabídkami. Jen sem tam někdo vyškrabal dírku, aby mohl sledovat čilý ruch na ulici. Rašíd zhltnul svůj kebab a právě když si utíral zbytek ajranu z pusy, zahledl jedním prázdným místečkem v okně ženu, až mu to vyrazilo dech. Bea Blume, znal ji ze školy, jako lovec, kterému nečekaně skočí před hledáček srna, přitiskl zrušeně jedno oko těsně na kukátko a zatajil dech, aby se sklo neorosilo. Šla lehkým krokem jako anděl, Hermanovou ulicí. Vítr jí foukal zlatočervené vlasy do tváře, lehonké šaty prozrazovaly křivky její křehké postavy. Skříženýma rukama si pevně tiskla k tělo sako, byla jí zima. Najednou Rašída přepadlo přání chránit. Sám si nedovedl vysvětlit, proč. Nejraději by vyletěl okně okamžitě ven, zalí do náruče, zahřívali a dělali společnost. Při té myšlence mu bylo najednou horko, tak horko, že ani nespozoroval, jak mu kape na kalhoty z kebabu omáčka. Hej, ty retarde, dávej bacha, podívej se na svý kalhoty. Sami se k němu přikradl a místo toho, aby ho vylekal, což byl jeho původní záměr, musel se smát Rašídovi komickému postoji s okem přilepeným na skle a kalhotami pokecanými omáčkou tak, že úplně zapomněl, co mu chtěl provést. Nech toho, půjdeme ke slunci, ostatní už tam jsou. Rašíd spolknul poslední kousek kebabu, hodil prodavači 3 eura na pult a zmizel se samým směrem k bronzovému slunci. Ostatní kluci s Danielem tam už byli, aby prohovořili jistou záležitost. Šlo o sklep. Rašíde, kluci chtějí taky někdy do tvýho sklepa, s holkama a tak, však víš. Halekal Daniel v ústretí dvěma příchozím a přitom protahoval ukazováčkem pravé ruky tam a zpátky kroužkem, který udělal z palce a ukazováčku levé ruky. Všichni se smáli, ale Rašíd nehnul ani brvou.
Kdo chce šukat, musí platit. V bordeli musíte taky cálovat. Zněla jeho odpověď a na to kluci začali pískat. Tak mi vylište prdel a vemte si svý šlapky k vám domů. Tím ovšem kruky vyprovokoval a aby zabránil sami rvačce, vmísil se do debaty. Vzal Rašída za ramena a zašeptal mu do ucha. Hej člověče, starý, to jim nemůžeš udělat. Vem si peníze, ale nehecuj je, jinak nám ten sklep ještě podpálí. A aniž by čekal na Rašídovu odpověď, obrátil se k ostatním. OK, 5 € za každého, kdo chce mít sklep 2 hodiny sám pro sebe. Až když jim sami sáhodlouze vysvětlil, že se musí ve sklepě udržovat čistota a že používání pohovky taky nemůže být jen tak a že Rašíd v době, kdy bude sklep obsazen, ho sám nebude moci využívat, uznala většina, že 5 € je přijatelných. Kdo by je nemohl zaplatit, ten měl vždycky možnost použít bezplatně podzemní garáž. Tak se rychle dohodli a najednou byl i Rašíd tou myšlenkou, že mu jeho malý sklep něco vynese, nadšený. Zalovil v kapse, vytáhl peníze a poslal Daniela nechat udělat druhý klíč. Kšeft mohl začít. Informace o hodinovém hotelu se záhy rozletěla až za hranice čtvrtí. Díky videu z mobilu se zpráva o sex sklepu rozšířila ještě rychleji než masová rvačka na nádraží metra Côte d'Amsterdam, o které informoval dokonce bulvární tisk. Porno bylo zajímavější než bitka. Rašík měl plné ruce práce, aby do sklepa nepustil každého. Musel svůj hrad bránit jako rytíř a kumpáni ze sídliště mu pomáhali, aby sklep byl pronajímán výváženě. Konec konců nárok na společný majetek měl každý. Když byl jednou nedostatek dívek a pověst kluků způsobila, že bylo těžké nalákat povolnou ženskou bytost do sklepa, který časem silně utrpěl na kráse, napadla Rašída skvělá myšlenka. Šel hledat Silviu a našel ji nakonec v obchodním středisku přesně tam, kde ji viděl naposledy. Stála s kamarádkami u fontány, jejíž střed zdobila socha mořské Panny s příliš velkými ňadry a vdechovala do plic koul z lehké marlborky s takovým požitkem, jako by to byla poslední cigareta jejího života. Vyzývavý pohled a jednoznačný dotyk stačily, aby mu Silvia opět propadla. Rašíd věděl, že se Silvia stane opět jeho obětí. Obětí, která zvětší příjmy sklepa 4x. Svobodný vysílač CS uváděl četbu na pokračování. Günner Jasemin Balčiová, Arab Boy. Z německého originálu přeložila a namluvila Jitka Zajícová.